Vážení přátelé, skončila přestávka a já volám pana Marka Obertela. Marek Obertel se mě neozývá, i když jsme spolu před chvilkou hovořili. Halo, halo, slyšíme se, pane doktore? Ano, ano. Takže slyšíme. Slyšíme se dobře, takže dobrý večer, opět po dlouhém čase u nás na vlnách Svobodného rádia, já vás tady vítám. Dobrý večer. Dobrý večer. A protože jsme se tady už dlouho nesetkali, tak by mě i naše posluchače určitě zajímalo, co od té doby vaše domobrana, já mám dojem, že se to jmenuje teďka Národní domobrana, nebo jak se to jmenuje přesně? No, od prvopočátku se to jmenuje Národní domobrana. Domobrana. To je vlastně zakládající prvek domobranectví v naší zemi. Ano, já vím. Takže jak jste, jak pokračujete a co za tu dobu, co jsme se neslyšeli, co se v Národní domobraně dělo, jaké akce jste měli. Zkrátka, jak Národní domobrana pokračuje ve své činnosti a hrozně vadí BISE, která tyto domobranecké spolky označila za bezpečnostní riziko státu. Tak prosím vás, vysvětlete posluchačům, jestli jste bezpečnostní riziko státu a co vlastně děláte, že jste byli takhle označeni. No, tak děkuju teda hlavně za pozvání do tohoto pořadu, protože to byl přímo raketový start, takže já teda chci poděkovat za to, že jsem byl pozvaný, pokusím se teda nějak průřezově tyhle ty věci nějak ujasnit a když by bylo cokoliv, tak si myslím, že se k tomu můžeme ještě kdykoliv v průběhu pořadu potom vrátit. Přesně tak. Se pokusím jenom stručně. No, tak Národní domobrana, jak jsem už řekl, je prostě vlastně zakládajícím prvkem domobranectví v naší zemi. To všechno ostatní, co existuje kolem a předtím a potom, tak to jsou v podstatě další věci, které na to navazují a podobně. Tak učinila vlastně k dnešnímu roku svoji 3,5 letou cestu, která samozřejmě nebyla jednoduchá. Jak víme, protože zejména na počátku, a tím se už v podstatě dostávám i k té druhé části té vaší otázky, tak zejména na počátku byla označována jako bezpečnostní riziko, ale nejen to, ale byly přísknuty různé ty izmy, tak jak jsme o tom mluvili asi už mnohokrát, že a podobně. No, a to samozřejmě vedlo k tomu, že jsme zpočátku měli i problém vysvětlit některým lidem, že účastnice vlastně činnosti takové iniciativy není pro ně nějak zásadně nebezpečné, protože samozřejmě přirozená lidská vlastnost obávat se následků, tomu se nedá asi nic vyčítat, i když člověk by měl i toto zvažovat vlastně z hlediska té aktuální situace a podobně, ale jako samozřejmě mohlo to spoustu lidí odradit. Ale právě chci říct tolik, že já bych viděl dvě roviny vlastně v tom vývoji toho domobranectví v Čechách, protože tady tu etapu máme naštěstí za sebou a já si myslím, že dneska nás samozřejmě také nazývají různými extremisty, ať už pravicovými nebo levicovými, to je někdy legrace docela, protože najednou jsme pravice, najednou jsme levice. Ano. No, my nejsme ani praví, ani leví, my jsme normální a vidíme situaci tak, jak ta situace reálně vypadá, vlastně nechceme ji vidět ani pravě, ani levě. A takže si myslím, že ještě stále dostáváme tady ty přívlastky, ale v tom se ta situace mnohem a mnohem zlepšila. Aspoň tedy, co se týká jaksi přijetí národem, lidma a podobně, protože ti, co nás chtějí být, tak si vždycky ten klacek najdou, to je jasný. Ale pak si myslím, že takový ti nerozhodnutí nebo tak nějak, že už za ty 3,5 roku mohli pochopit, že ten náš cíl není v žádném šíleném extremismu, natož fašismu a podobně, ale že prostě chceme jaksi zdravý rozum, zdravý názor na věci kolem nás a podobně, nedívat se doleva doprava, nelézt do onoho či tamtoho otvoru, že jo, a podobně, prostě vidět to jasně, srozumitelně, střídmě, střízlivě a tak dál. Takže to je ta jedna rovina, že jsme se zbavili do značné míry, jsme se zbavili tady těch různých přívlastků a podobně. Pak samozřejmě, jak jste sám říkal, že jsme označováni jako bezpečnostní riziko,
Já nevím, jestli je to jejich srdečný, když to tak řeknu, srdečné vyjádření lidí, kteří tedy pracují pro tuto službu, anebo je to prostě něco, co dělají z musu, protože pochopitelně oni nás takto nazývají, aby splnili jaksi úkol a aby do té zprávy bylo co napsat, ale na druhou stranu, na jednu stranu jsme bezpečnostní riziko a na druhou stranu si o sobě dočteme v těch zprávách BIS, že vlastně nevyvíjíme žádnou aktivitu, že vlastně ta situace je v podstatě přehledná, jo, že vlastně máme jenom 200 starých lidí, jsme se tam dočetli, ano, ano. A tak dále a tak dále. Takže jako na jednu stranu jsme bezpečnostní riziko a na druhou stranu to bezpečnostní riziko představuje 200 starců, kteří nic nedělají a scházejí se někde u piva, jak jsme se tam také dočetli, že a podobně. Takže nerozumím tomu, ale nás to tak ani celkem netrápí. Tady toto vyjádření důležité je, že ta myšlenka si myslím, že v naší zemi tak jako zakotvila. Jestli tedy se domobrana nějakým způsobem rozdělila na dvě části, to je samozřejmě bohužel úděl mnoha iniciativ v této zemi. Já si myslím, že to bylo naprosto zbytečné, ale ti, kteří prostě to neviděli jako zbytečné, tak prostě vytvořili tu druhou větev. No a dá se říct, že k dnešnímu dni v podstatě mezi námi panuje celkem slušná úroveň spolupráce a nášivka na tom levém rukávu pro nás přestává být tím rozdělujícím elementem nebo tím základním, co bychom vnímali, jestli jsme taková či onaká domobraná a podobně. Takže jinak teda samozřejmě ta naše, jak bych to řekl, běžná nebo každodenní činnost, ta se nezměnila, protože my jako národní domobranci v podstatě jsme od začátku tvrdili, že základem té naší práce, činnosti a podobně jsou jednotlivci nebo skupiny, že jo, takzvané. To znamená, že my to nestavíme na nějakým vertikálním způsobu řízení a velení a podobně, jak nám bývá taky často jako podsunováno, že vlastně nějak ty lidi manipulujeme k nějakým takovým či onakým činnostem a tak dále. Právě opak je pravdou, protože my ten vertikální způsob neprosazujeme, neboť je to iniciativa dobrovolná, občanská, nezávislá v podstatě. To znamená, že my spíš tlačíme na rovinu takového toho poznání, sebeuvědomění, prostě osobní statečnosti, aby člověk se nebál vyjádřit svůj názor. Když už ho vyjádří, aby to byl názor fundovaný, aby prostě ho měl nějakým způsobem podložený, když to řeknu lidově, aby to měl v hlavě v pořádku. A na toto klademe vlastně základní důraz. To ostatní kolem toho, jestli uspořádáme takovou či jinou aktivitu, říkejme tomu cvičení nebo setkání nebo cokoliv jiného, tak to samozřejmě může někomu připomínat výcvik třeba, já nevím, nějakých dobrovolných spolků nebo skautů nebo čehokoliv jiného. Prostě když se na to budeme dívat takovým tím trubicovým viděním, že domobrana je když, tak samozřejmě to může někdo kriminalizovat, někdo prostě hanět nebo já nevím, ale ve skutečnosti jsou to prostě aktivity, které vedou k tomu, aby, jak se dříve říkalo, v zdravém těle zdravý duch, tak takhle bych to v podstatě shrnul, aby ty lidi taky nejenom tedy to uvědomění, ta psychika a tady ty záležitosti jaksi toho duševního a toho duchovna vlastně, ale taky, aby to bylo to fyzično, to znamená, aby na sobě pracovali tak, aby v případě jakékoliv události prostě byli taky fyzicky schopni něco udělat, něčeho dosáhnout a tak dál. Takže jako to jsou, já bych řekl, že tady se vlastně nic nemění. Naším cílem je samozřejmě, aby se ta platforma těch lidí, kteří nějakým způsobem vystupují vlastně ve veřejném prostoru a hlásí se k našim myšlenkám, aby ta platforma byla širší a širší, řekněme co nejširší, a jak už jsem řekl, aby tedy taky byla fundovaná, aby to, co vyjadřujeme, o co nám jde, co nějakým způsobem prosazujeme, aby bylo vyjadřováno jasně, srozumitelně a na základě pádných argumentů. No, takže
asi tolik. Ty jednotlivé akce, které probíhají a podobně, tak to je víceméně taková interní záležitost té iniciativy, že je jich spousta. Míváme zhruba asi 4 až 6 vlastně velkých takových akcí za rok. Zhruba jaro, léto, podzim, zima, kdy se setkáváme ve větším počtu, abychom prostě skoordinovali tu činnost od západu na východ, když to tak řeknu. No a takových těch drobných věcí, které se organizují vlastně ve skupinách na okresech a v krajích, tak těch je samozřejmě mnoho a to jsou takové ty lokální záležitosti, kdy právě my tvrdíme, že prostě každá ta skupina, každý region, každý okres, každý kraj musí vědět, co právě ten jeho region trápí a na to se zaměřit nějakým způsobem. Takže asi tak. No, vyvrátil bych tady tedy názor takový, který jsem taky zachytil někde ve veřejném prostoru v médiích, že v podstatě národní domobrana nějak neexistuje, nebo prostě, že právě tím rozdělením, že se nějakým způsobem zlikvidovala, přestala existovat, tak samozřejmě nic takového se nestalo a doufám, že nestane. Fungujeme dál, protože víme proč. Snažíme se všechny takové ty okolní vlivy eliminovat, takové ty rozvraceče a podobně. Já bych řekl, že za toho 3,5 roku existence už jsme se hodně poučili, protože to, co se stalo kdysi v rámci československých vojáků v záloze, to mě velmi, velmi překvapilo a velmi se mě to tenkrát jako dotklo, protože já jsem prostě nebyl jsem připravený na to, že se něco takového stát může a byla to samozřejmě moje naivita a chyba. No a teď už na to připravený jsem a už likvidujeme takovéhle snahy v zárodku, dá se říct. Takže nepustíme mezi sebe kde koho, to je další věc, ještě možná, která by stála za zmínku. Já teď tady řeknu něco, doufám, že toho nebudu za pár dnů litovat, ale národní domobrana vlastně nebyla diskreditována žádným špatným činem nebo vyjádřením nebo čímkoliv jiným nějakého svého legitimního příslušníka. Takové ty snahy o diskreditaci různými odvratnými způsoby, takové snahy tady byly, ale vždycky se to nějakým způsobem vysvětlilo a ukázalo se, že ten či onen člověk s námi nemá teda vůbec nic společného, takže to špatné z nás zase sklouzlo, dá se říct, a zatím musím říct, že za ten 3,5 rok fungování, že nemáme žádný zásadní problém nebo prohřešek, za který bychom právě mohli být nějakým způsobem skandalizováni nebo nedej bože kriminalizováni a podobně, což tedy musím otevřeně říct, že za to si těch svých lidí velmi vážím, protože to je vlastně, to je to nejdůležitější, co by nás mohlo samozřejmě diskreditovat před veřejností, protože pověst se, jak víme, buduje roky a ztrácí se v minutách, že jo? Ano, takže, ano, to je pravda. Takže nevím, jestli to takhle aspoň průřezově stačí. Pokud bychom šli potom po konkrétních věcech, tak toho by bylo nesčetně, ale já myslím, že pokud někoho zajímá něco konkrétnějšího, tak se k tomu určitě dostaneme. Tak a já teďka navazuju na to, co o vás psali, že to jsou starší lidé a tak dál, tak se zeptám. Máte ve svých řadách i mladé, kteří už nebyli absolventy základní vojenské služby a přesto o tuto problematiku mají zájem? No, když budu upřímný, tak my se snažíme právě na těchto lidech vlastně tu domobraneckou část, jakoby jak bych to řekl, tu členskou domobraneckou část se snažíme právě na těchto lidech stavět. Zejména v určitých regionech, tam, kde vlastně máme ty vedoucí představitele, kteří tento trend jako razí docela zásadním způsobem a aktivně, tak tam se nám to i daří. Takže ano, takových lidí máme mezi sebou dost. Samozřejmě je to vyváženo i těmi vyššími věkovými ročníky,
Ale my se samozřejmě nebráníme nikomu, žádné věkové skupině, jak jsme otevření prostě všem, kdo mají zdravý názor a podobně, ale pochopitelně jsme si vědomi toho, že pro jaksi zdárné fungování té iniciativy jsou důležitější právě ty mladší ročníky a to je vlastně jeden z hlavních cílů toho domobranectví v podstatě jako takového. To slovo samo o sobě, nevím proč, ale je v naší zemi strašným způsobem prostě skandalizováno, kriminalizováno, dokonce mě bylo už mnohokrát řečeno, a to i lidmi z mého blízkého okolí, že co je to ta domobrana, že se toho lidi bojí, jo, a takovéhle různé názory, že bych to měl třeba někde vysvětlit, jo, a tak dále, ale já právě nevím, proč takovýhle obavy vlastně vůbec v naší zemi panují, protože tradice domobranectví v naší zemi samozřejmě je, ale v mnoha posledních letech nebo desetiletích v podstatě nic takového tady neexistovalo, natož aby se dokázalo něco takového zdiskreditovat a tak dále. A když se podíváme všude kolem, do světa, tak to je věc, která není nijak výjimečná nebo natož nežádoucí nebo skandalizovaná. Spousta zemí má, jak už jsem taky mnohokrát říkal, má i své ozbrojené síly postaveny na základě vlastně domobranných jednotek a podobně. Takovým tím typickým modelem, který vždycky uvádíme, je právě to Švýcarsko, ale svoji národní gardu mají Spojené státy například. Domobranu mají dneska zcela oficiálně Poláci. Jak víme, Viktor Orbán vlastně v roce 2016 zřídil zcela cíleně. Poláci víceméně jaksi tolerují stát, Orbán vysloveně zřídil a podporoval a tak dále. Norové mají svoji domobranu. Prostě mohli bychom se, a myslím jako oficiální složku. A já se domnívám, že je to jeden z mnoha tahů vlastně systému, jak v podstatě nějakým způsobem ublížit lidem, kteří jim nezobou z ruky, ale zároveň chtějí nějakým způsobem jaksi změnit vlastně ten neblahý chod nebo ten směr vlastně té naší země v mnoha směrech a mnoha odvětvích a tak dál, tak jak nám naházet prostě písek do soukolí nebo klacky pod nohy, takže skandalizovat prostě třeba už jenom ten pojem domobrana, tak aby se toho lidi báli, aby prostě se osypali už jenom, když to slyší na to, že aby se do něčeho takového zapojili, tak to je víceméně jejich cílem a nutno říct, že se jim to v prvních rocích naší existence i zdárně dařilo. Dneska, jak už jsem řekl, je ta situace doufám lepší. No. Takže lidé si na to totiž už zvykli, ale přesto se vás zeptám, jestli se někdy nesetkáváte s názorem, s jakým jsem se setkal já, když jsem napsal do programu Svobodného rádia povídání se zakladatelem Národní domobrany Markem Obertelem, tak a nemyslíte si, pane kapale, že to je nějaká novodobá, že jsou to novodobé lidové milice? Oni to totiž tak v těch mainstreamech prezentují, protože ten odpor vůči těm lidovým milicím je tady vrozený a proto oni takhle chtějí. Oni se bojí těch domobran, protože to jsou organizované skupiny a tak se to snaží dehonestovat, tak to vidím já, ale nesetkal jste se s tím názorem i vy, že tady zakládáte novodobé lidové milice? No, setkávám a je to dokonce ještě horší, bylo to dokonce ještě horší, protože byli i tací, kteří říkali, že jsou to novodobé oddíly SA. Jo, to mě celkem pobavilo, protože my, kteří v podstatě, jasně, oni nám vyčítali to, že dneska se vlastenectví považuje za trestný čin a vlastenec za nějakého blázna a podobně, no a takže nám se snažili prostě vklínit ten názor toho nacionalisty, vlastenec, nacionalista, že a podobně. Jako ono to slovo, my bychom si měli totiž v naší zemi udělat pořádek v pojmech. Jo, to je, protože často se používají pojmy, o kterých ti, kteří je používají, v podstatě téměř nic neví nebo málo ví, protože když se řekne slovo populismus například, tak slovo populismus je, no, co by měl dělat politik jinýho, než být populistický, když vlastně je lidmi volen, že, nebo něco, takový příklad, no, na
nacionalista, je to vlastně překlad slova národovec, když to takhle řeknu. A samozřejmě, každý si to zařadí do toho slovníčku prostě, tak jak jste to řekl, vlastně ví, že nacionalista to je špatně. Když se řekne národovec, tak to už zní líp pro řadu lidí, ale samozřejmě pro tu, řekněme, sluníčkářskou část toho národa je to taky špatně, protože my nejsme Češi, my jsme Evropané, že a podobně, takže pro ně je i národovec nebo vlastenec je urážka v podstatě a téměř trestný čin, pokud se k tomu hlásíte a tak dál. Takže samozřejmě ano, byli jsme nazývá, nebo mnoho lidí nás takhle jako chápalo jako novodobé milice a já teď možná překvapivě řeknu, že se ani moc nespletli, protože ten miliční způsob, a to je právě ten rozdíl, milice je slovo, to je, já teď nevím, mě nic takového, je takových výrazů spousta, který, když prostě řeknete, tak a priori se zatím skrývá něco špatného prostě, ale je to proto, protože si to spojujeme, to je jako když jsme znali v dětství nějakou věru, která byla tlustá, protivná a mlátila děti, že jo, ve třídě, no a potom vidíme jinou věru a už ji dáváme prostě podobné přívlastky a nemáme ji rádi, protože jsme tehdy neměli rádi tamtu, že jo. No a tak je to prostě s těma milicema, ale domobranecký způsob armády je v podstatě miliční způsob, samozřejmě, takže ono to tak jako je, ale v tom hanlivém slova smyslu chápáno, tak samozřejmě tak to není, protože my nejsme ozbrojenou pěstí žádné politické strany ani jiné síly, která by jako třeba oddíly SA nebo SS, se kterými jsme byli, což mě teda skutečně rozčilovalo, prostě za to jsem byl velmi nazlobený a musím říct, že tam se schylovalo i k nějakým snahám takovým o to řešit to prostě nějakou právní cestou a tak, ale nakonec se ukázalo, že ono někdy je lepší ten problém vyargumentovat časem a činy, než tedy se s někým přijít někde u soudních dvorů, kde prostě málo kdy budeme správně pochopeni a tak dále, jak víme, že jak to v té justici chodí a zvlášť v takovýchhle málo konkrétních případech. Takže ten pravý způsob toho slova, ten miliční způsob, to je něco zcela normálního a tak právě funguje třeba ta švýcarská domobrana už mnoho let, funguje velmi dobře, byť tedy teď zažila taky malý soumrak. Jako myslím si, že zatím ta migrační krize jaksi ještě nedovolila, aby tedy došlo k takovým restrikcím, k jakým dojít mělo a podobně, takže pořád ještě nám může být švýcarská armáda vzorem, ale i tam docházelo k různým nežádoucím procesům a tak dále, ale my se k tomu můžeme klidně otevřeně hlásit, že jsme miličním způsobem, jako jsme iniciativa, která je založená na miličním principu, ale na druhou stranu, jako, jak říkám znovu, pokud ten pojem uchopíte správně, tak si myslím, že na tom není nic špatného. Tak já to vím, že to na tom není špatného, protože vemte si jenom takový příklad. Hodně lidem se líbil film s Melem Gibsonem Patriot a tam v podstatě to byla válka o samostatnost a Spojených států, tedy a oni velmi účinná zbraň byli milice. On to tam taky říká, to byly milice, to byli dobrovolníci z řad nevojáků, kteří se ozbrojili a šli bránit svou zem. Jenomže to ti lidé, kteří vidí milice, jenom ty milice minulého režimu, tak vůbec nevědí, že ty milice tady už byly dávno v historii a nebýt amerických milicionářů, tak by ten boj s těmi Angličany nemusel dopadnout tak jednoznačně vítězstvím Američanů, že? Mm-hmm. No, v podstatě to je, takhle jsem to myslel, že my používáme spoustu pojmů promiskuje, tak jak vlastně se to za těch mnoho let do těch lidí natlouklo, že to a to je špatný a to je dobrý. No a samozřejmě potom už stačí vyslovit jenom ten pojem a názor je na světě. Že jo? Přesně tak. No. Ale další by zajímalo, pane doktore nebo pane plukovníku, do každého takového spolku, a to vím z vlastní zkušeností, se v současné době snaží
nacpat, infiltrovat rozkladné prvky. Je to úmyslně, mají to, ty lidi jsou placení za to, jsou to státní úředníci a ti mají za úkol jednu jedinou věc. Rozložit takovéto homogenní organizace na jednotlivé prvky. A podívejme se, určitě si pamatujete, jak dopadla kdysi velmi populární Holešovská výzva, kde se tito infiltráti ujali moci. No a dneska Holešovská výzva, to už je minulost, dneska už to vůbec ten spolek nefunguje. Nepotýkali jste se za první část otázky s tímto jevem těch infiltrátů a důvody, proč jste se rozdělili na národní a zemskou domobranu? A třetí taková podružná otázka, jak spolupracujete? Jestli vůbec spolupracujete? Takže ještě jednou infiltráty. Jasně, no jako samozřejmě, to je právě, já už jsem to vlastně v tom úvodu i naznačil. No, ano, naznačil. Že už si dáváme tedy na to pozor a máme vypracovaný způsob, jak se tomuto, no neříkám stoprocentně vyhnout, ale jak hodně eliminovat tyhle ty snahy. Prostě ten způsob, jak to mám říct, přijímání členů, to je hloupě řečeno nebo tak nějak, ale prostě pokud se k nám chce někdo přidat, tak my hodně zvažujeme a hodně si dáváme pozor na to, kdo se k nám přidá, jakou má minulost, stavíme to dost na osobních prostě znalostech těch lidí a podobně. A pokud ten člověk nemá nikoho, kdo by ho nějakým způsobem doporučil a podobně, takzvaně ho, jak to bylo, vrchní prchní, kdo ho zná, ano, že jo? Ano. No a když ho nikdo nezná, no tak prostě ten člověk si to musí zasloužit. On je takovým jakýmsi kandidátem, bych řekl. A v okamžiku, kdy tedy se nějakým způsobem odkope, když to řekneme takhle lidově, a předvede v podstatě nějakým, nebo se nám vlastně otevře nějakým způsobem a takhle, tak pak tedy si zaslouží být právoplatným členem. Ale není to tak, jak to bylo kdysi v iniciativě československých vojáků v záloze, kde vlastně to byla naprosto jakože masová organizace, já to řeknu tak s perfektním jménem, byla to dobrá firma, o to víc mě mrzel ten zlom, který nastal vlastně za doby, kdy jsem já ještě v téhle organizaci fungoval, protože myslím si, že ona měla obrovskou, vyvolávali jsme takovou naději v lidech a prostě oni nám hodně věřili, byli jsme různě nazýváni takovými vzletnými pojmy, jako blaničtí rytíři a tak dále. No a pak najednou se stalo to, o čem mluvíte, a prostě ta organizace byla infiltrována právě lidmi, kteří prostě chtěli zneužít v podstatě té firmy, toho názvu, toho jména vlastně té organizace, jaksi ve prospěch úzké skupiny lidí. Tomu se podřídil několikaměsíční vlastně vývoj té iniciativy a závěrem bylo vlastně to, že ta iniciativa prostě jako masová organizace zanikla v podstatě, se dá říct. No, stala se z ní malá vlastně okleštěná organizace o pár lidech, se kterou samozřejmě spolupracujeme, pakliže se shodneme na těch základních cílech a tak dále, ale tak, jak to kdysi mělo vypadat a jak to mohlo vypadat a hlavně říkám, jak to vnímalo to veřejné mínění, protože o to tady jde, aby vlastně ti lidé to brali pozitivně, aby chápali vlastně, že to je v podstatě něco, co jim má nějakým způsobem, když ne pomoct, tak aspoň pomoc, to je asi nejlepší slovo. No, takže ty infiltráty tam samozřejmě byly. Už teda se vznikem Národní domobrany jsme se snažili tomuhle tomu vyhnout a zabránit, což se ne vždycky stoprocentně dařilo. A to rozdělení v podstatě domobran na zemskou a národní, tak tam já v tuto chvíli bych neřekl, že to bylo zaviněno prostě tou typickou čistou infiltrací zvenčí. Tam spíš bych řekl, že došlo k určitým názorovým neschodám, ale samozřejmě nedá se vyloučit ani takový jev, jako je infiltrace, ale já teda nevím, nebo nejsem o něm přesvědčený, nemám to prostě, jaksi nemám důkazy pro to, že by nás jako rozdělila infiltrace zvenčí, spíš si myslím, že tam došlo k nějakým zbytečným názorovým rozkolům,
A právě si myslím, že za tu dobu toho odloučení, což budou v podstatě 2 roky, kdy tedy jaksi vznikl ten názorový problém, který vedl k tomu rozdělení, takže za ty 2 roky jsme nakonec přišli, dá se říct, na to, že ty názory máme pořád blízké, než kvůli tedy stejné, tam jsou drobné nějaké rozdíly v tom, jak máme fungovat, co je naší hlavní náplní, co je vlastně nějakou podružnou činností domobraneckou a tak dále, tak to jsou drobnosti, ale v těch základních bodech se shodujeme. No a projevuje se to tím, že tedy už pořádáme nějakou dobu akce společně, zúčastňujeme se vzájemně akcí jedné nebo druhé iniciativy, snažíme se pracovat na podobných dokumentech, na podobných manuálech, prostě prezentujeme navenek podobné názory, takže si myslím, tím odpovídám vlastně i na další část vaší otázky, že ta naše součinnost se dá považovat za docela účinnou spolupráci. Další otázka směřuje, právě se tady zmínil o československých vojácích v záloze, který vy jste zakládal a byl jste jejich prvním takovým představitelem. Tak teď v současné době se to trošku změnilo. Teď jedou na, že mají, v podstatě to není vojensky organizovaná skupina, aspoň tak, jak říká Ivana Kratochvíl, je to jenom takové to velení nebo to vedení, je spíš metodické a tam si to dělají na ty jednotlivé organizace podle sebe, jako operují spolu. Já se zeptám, jak se vám, nebo jednáte s Ivanem Kratochvílem, který je velitelem československých vojáků v záloze, a jestli ano, jak se vám s ním spolupracuje, protože Ivan Kratochvílu, aspoň tak, jak ho známe my, a je to kamarád, který tady chodí často do vysílání, tak na mě působí jako velice schopný organizátor a člověk, který ví, jak ty lidi metodicky vést. Jak to vidíte vy, pane doktore? No, samozřejmě ano. Setkáváme se na společných akcích. Není to podobný styl spolupráce, jako máme třeba právě s tou zemskou odnoží domobrany a podobně. Je to trošku na jiné úrovni. Potkáváme se na stejných akcích. Nemáme spolu žádný problém, žádný rozkol a podobně. Myslím si, že na spoustě tedy našich akcí se objeví i příslušníci, kteří nejsou členy domobrany, ale jsou vysloveně nebo nosí insignie v podstatě československých vojáků v záloze a normálně se našich akcí zúčastňují. Ještě musím říct tolik, že dost podobný systém právě tak, jak jste naznačil, vlastně, že funguje u vojáků v záloze, tak funguje i právě u nás, aspoň teda co se týče Národní domobrany, protože, jak už jsem řekl, vertikální způsob nás neurčuje vlastně směr našeho fungování. My taky klademe pochopitelně důraz na to, aby jednotlivé naše skupiny a jednotlivci prostě se orientovali na problémy svého regionu, své obce, když to tak řeknu, svého regionu, svého okresu, potažmo kraje. Takže toto máme společné, až na to, že tedy se snažíme ty akce organizovat trošku víc tím vojenským způsobem. Ale s důrazem na to, a to byl právě to nás právě odlišuje od toho, jak kdysi fungovali českoslovenští vojáci v záloze formou jakýchsi takových těch krajských rot, protože nás bylo relativně málo, takže jsme se, myslím, těch aktivních prostě, kteří byli opravdu aktivní a vždycky se zúčastnili všeho a fungovali na 100% a tak dále, tak těch bylo v řádu stovek. Takže se v podstatě združili do takových krajských uskupení. No a to se ukázalo být velmi, velmi neefektivní, protože pochopitelně smyslem té naší činnosti není pořádat nějaké přepady nebo nějaké diverzní akce nebo co já vím, ale smyslem té naší činnosti je skutečně si ubránit ty svoje domovy, svoje rodiny, svoje děti, svůj majetek a prostě hodnoty v tom regionu, kde žijeme. Čili
Nejsme tady proto, abychom řešili prostě jaderný konflikt, když to řeknu úplně hloupě a nadneseně, že jo, to je záležitost, která je úplně mimo jaksi veškerý náš zájem, pokud samozřejmě se nedostaneme do situace, že přežijeme nějakou takovou katastrofu a budeme muset prostě se začít nějakým způsobem chovat na základě nové situace, která vznikne poté, tak to bych nějakým způsobem tady toto vynechal. Ale samozřejmě problematika je jiná. Problematika je taková, že my chceme nějakým způsobem si být jistí, že o ty naše obce, rodiny a podobně bude postaráno ve chvíli, kdy dojde k nějakému plošnému problému, ať už charakteru třeba přírodní katastrofy, blackoutu, nějakých nepokojů mezi, jak my říkáme, původním a nepůvodním obyvatelstvem třeba. A k tomu nemáme daleko, to si uvědomíme, protože každý to vidí víceméně přes migranty, kteří k nám připlouvají na člunech do Evropy a podobně, ale to vůbec nemusí být takhle. To stačí prostě, aby došlo k globální ekonomické krizi a máme v tu chvíli v naší zemi desetitisíce cizinců, kteří sem přišli za prací do různých firem, zejména v automobilovém průmyslu a podobně, kteří jsou tady najati různými agenturami a ty agentury je naprosto hodí přes palubu ve chvíli, kdy prostě dojde třeba k té globální ekonomické krizi, ta firma, ta továrna zastaví svoji činnost, ty lidi propustí, samozřejmě ti agenturní zaměstnanci půjdou první, ty prostě budou propuštěni první, takže oni se stanou bezprizorní a teď je to člověk bezdomová, protože on pokud ztratí práci, ztratí samozřejmě zdroj obživy, nebude mít peníze, nemá nárok na žádné dávky, nemá nárok na žádnou podporu, nebude mít asi bydlení, protože to bydlení je spjato s tou prací, že jo, takže v podstatě a kdo tady v té zemi vlastně sežene peníze na to, aby během týdne naložil prostě desetitisíce těchto cizinců, zaměstnanců agenturních prostě do nějakého autobusu, letadla, lodí, či co já vím čeho a prostě odvezl je do země původu, že jo, to takový systém prostě nebude, on není propracovaný, tudíž nebude ani fungovat a podobně. No a z těch lidí se logicky stanou bandy, které prostě budou nějakým způsobem získávat obživu, prostě zdroje na živobytí, prostě nějaké bydlení a podobně. No a jak jinak než trestnou činností, já si neumím představit jiný způsob. No a to samozřejmě povede k tomu, že dojde k nestabilitě a je otázkou, jak dokáže prostě policie České republiky nebo další složky, ať už ozbrojené nebo jiné, se nějakým způsobem k tomuto postavit v počtech, ve kterých jsou, protože samozřejmě ten policista nemůže být všude. Vemte si počty policistů na okrese, vemte si, kolik obcí se na okrese nachází a jak by to asi muselo vypadat, kdyby prostě měla policie v podstatě mít přehled o všech obcích 24 hodin denně 7 dní v týdnu. Čili od toho v podstatě je především ta naše činnost, ať už taková situace vznikne jakýmkoliv způsobem, já jsem tady naznačil jednu z možností, která by mohla hrát významnou roli právě při vzniku takové nekontrolované situace v naší zemi, tak a takových situací může být hodně, jak říkám, od přírodních katastrof, protože v naší zemi se prostě dlouhodobě řeší pouze povodně. Ono se vlastně od revoluce do roku 97, potažmo 2002, neřešili ani ty povodně, pak nás to poněkud vytrestalo a od té doby prostě integrovaný záchranný systém a vlastně ozbrojené složky v podstatě se soustředili na povodně, tam jsme teda vypracovali spoustu různých manuálů, promítli jsme různé zkušenosti do zákonu a tak dále, jenomže povodeň je jenom jedna ze stovek prostě různých dalších rizik a podobně a náš, ať už IZS nebo myslím si i ozbrojené složky zdaleka nejsou připraveny na ty další desítky prostě těch rizik, která regulérně nebo reálně můžou prostě tu naši společnost ohrozit ve velice krátké době. Jo, takže toto je hlavní smysl prostě domobranectví a tím se odlišujeme od toho, co kdysi jsme razili vlastně v československých vojácích v záloze, protože člověk musí fungovat tam, kde je doma a musí nějakým způsobem znát tu situaci
po té strategické stránce prostě to, co ten region trápí, jaká jsou tam rizika, jaké jsou tam naopak výhody, kdo tam žije, co je možné od něho očekávat, aby měli pod kontrolou prostě tu situaci, která v tom jejich regionu, v té jejich obci panuje a dokázali prostě na to reagovat. Protože už jsme to taky říkali mockrát, je spousta lidí v naší zemi, takových těch prepperů, což je výborný, když je někdo takového to ražení, ale pochopitelně, jak vždycky říkají, já se zavřu s kufrem konzerv do obyváku prostě z brokovnici a mám vystaráno, že jo? Jo, protože když mě někdo napadne, mám brokovnici, mám co jíst, že jo, mám co pít a nic mě nezajímá, no tak to je samozřejmě blázen, že jo, to se nedá jinak říct, protože dříve nebo později samozřejmě ho ten systém a ta vzniklá situace semele. Pouze prostě v nějaké organizované skupině je síla, protože ta skupina si samozřejmě musí vyřešit spoustu problémů, které jednotlivec nemá šanci, což rozumný člověk samozřejmě chápe a ví. No, takže... ano, jednotlivec nemá šanci, bylo to vidět, nechoďme do oblasti teorie, když už tady máme precedent, a to je New Orleans a Katrina, ta bouře nebo ten hurikán, zaplavené město, přestala fungovat na týden nebo na 10 dní elektrická energie. Druhý den se začalo rabovat, druhý den, a začali první mrtví. A já si nedokážu představit, vy jste mi odpověděl už na podstatě na připravenou další otázku, taky rozšířím, a to je, jak vnímáte bezpečnostní situaci. Podle profesora Petra Staňka, tak můžeme čekat v roce 2020, nejpozději 2021, velkou světovou hospodářskou krizi. Samozřejmě dojde k tomu, co jste tady popisoval. Tady se hovoří pořád, pane doktore, o migrantech a myslí se migranti arabští a myslí se afriští migranti, ale my tady máme v současné době 567 tisíc migrantů pracujících tady u nás, jak vy jste řekl. A to je přesně to, co jsem, tak. Přesně tak. A o těch se tady nemluví. Tady se pořád, když se řekne migrace, tak se říkají jenom tyhle dvě etnika, ty jsou nejnebezpečnější, samozřejmě, ti nikdy pracovat nebudou, ale už i těch tady máme dost. Ale tady s těmi to bude problém. Pane doktore, toto zpracovávají jak domobranci, tuto problematiku zpracovávají jak vojáci v záloze. Myslíte si, že v případě, že přijde takováto světová ekonomická krize, ale nemusí být krize, může být blackout, tak... Jasně, to je... Máte nějak zpracovaný nějaký plán, jakým způsobem byste mohli tu neblahou situaci aspoň trochu ohlídat, protože já vycházím z těch zkušeností, co jsem se dozvěděl o tom blackoutu na rozmezí Kanady a Ameriky, kde to postihlo asi 80 nebo 100 milionů lidí, a vycházím z té Katriny, kdy se státní moc v podstatě zhroutila, protože toho rabování se už druhý, třetí den v té New Orleans zúčastňovali i černoští policisté. Jediní, kdo to museli hlídat, byla právě Národní garda americká. Tak tady u nás Národní gardu nemáme. Naše armáda, to je expediční sbor, který tady u nás ani není. Myslíte si, že by něco armáda ve spolupráci s policií při takovém, řekněme, 14-denním blackoutu, nedej bože, tak myslíte si, že by to uhlídala? A nebo by tam byla velké penzum práce právě pro organizace, jako jste vy? Aby tady nevznikly ty vraždy a drancování a ty přepadávání kvůli vodě se střílelo tam. Pitné vodě. Jasně, to je... No, to je přesně ten rozpor, který v té naší zemi pro nás jako částečně nepochopitelně, no samozřejmě chápeme, proč to tak je, ale je to nesmysl. Ten rozpor, který v té naší
naší zemi panuje, protože první věc, samozřejmě nemůžou to ty naše složky uhlídat, protože když si vezmeme počty, jak už jste naznačil, že jo, a jak už jsme o tom mnohokrát mluvili, jaké jsou počty vojáků, jaké jsou počty policistů. A když vezmeme rozlohu našeho území v podstatě a kdybychom chtěli nějak plošně pokrýt to naše území a zabránit takovýmhle věcem, no tak to musí dojít i naprostému laikovi, že to prostě možné není. Že jo? Takže to je první věc. Samozřejmě v takové chvíli je tady obrovský prostor pro iniciativy, jako jsme my. A teď třeba poslední článek, který o nás vyšel, jmenoval se nějak Domobranci v armádních uniformách, napsali to takové dvě, já se omlouvám, ale takové dvě naprosté slepice, budu je klidně jmenovat nějaká Zuzana Černá a Jana Lípská, prostě to jsou holky, které asi, já nevím, prostě jestli vystudovali žurnalistiku nebo co, ale když už píšu nějaký článek, tak bych si měl prostě zjistit aspoň základní fakta o tom, o čem píšu. Prostě to tyhle ty holky prostě neudělali a napsali neuvěřitelnou slátaninu, o které nevím, co si mám myslet, protože na jednu stranu nám to snad i dělá reklamu, když to tak řeknu, protože když si to přečte rozumnej člověk, tak si musí říct, že to je takový blábol, který ještě nečet. A v podstatě oni nám tam dali holky aj adresu webu a tak dále, takže nám jakoby udělali docela reklamu. No samozřejmě, kdo chce psa být hůl, si najde, jak už jsem řekl, takže najdou se v tom i sluníčkáři samozřejmě, že jo, a tak dále. Ale co chci říct, že prostě napsali takovýhle slint Domobranci v armádních uniformách samozřejmě, a jak nás tedy linčovat za takovouhle věc, že nosíme nějaké uniformy, přestože samozřejmě to má spoustu aspektů, my o tom víme, my se tomu samozřejmě snažíme nějakým způsobem bránit, aby jsme byli zaměňovaní s vojáky, máme na to nějakou metodiku a tak dál a tak dál, takže pochopitelně, že nejsme takoví blbci, že bychom vědomě porušovali paragraf 44c zákona o ozbrojených silách, kde je řečeno, že fyzická osoba, která není vojákem, že se dopustí přestupku, když nosí vojenský stejnoproj a tak dále, že jo. Tak takový volové opravdu nejsme. Na druhé straně potom v tom článku říkají, že to nosí i myslivci a rybáři, takže to mě taky pobavilo, že nás by za to zavírali, ale myslivci a rybáři to vlastně nosí taky a dostupný to je v každém army shopu a tak dále. Ale co chci říci, že takovýhle novinářky v uvozovkách nás vlastně jaksi kriminalizují v očích veřejnosti a v očích vlastně i toho státního aparátu a tak dál. A docela mě zajímalo, jak tedy by ten státní systém si představoval, že tu situaci, kterou jste popsal, vyřeší, pokud by tedy nepočítal s iniciativami, jako jsme my. A já jsem tím chtěl říct, že my jsme vlastně dost často nabízeli i třeba v rozporu s názory některých našich členů, kteří prostě našemu systému nevěří, zásadně nevěří a právem někdy nevěří, protože víme, jak dopadli záložáci. Záložák byl vždycky, myslím teď tedy opravdu aktivní záložáky armády České republiky, protože vlastně to byli vždycky lidé, kteří byli určeni pouze a jen pro obranu území naší země, naší vlasti, že jo, záložák fungoval takhle. Dneska víme, že záložák v podstatě může být použitý jako žoldák úplně stejně jako profesionální voják, protože ta legislativa se tomu uspůsobila a můžou ho poslat do Kábulu bojovat za Prahu stejně jako to dělají profesionální vojáci, takže to byl trošku podvod spáchaný na těchto lidech, ale někomu to vadí, někomu to nevadí, ale nicméně samozřejmě tady je otázka, jak by tedy chtěli tu situaci řešit a bez iniciativ, jako je naše, si myslím, že se to podařit nemůže a my jsme prostě nabízeli tomu státu, jak říkám i v rozporu tedy s názory některých našich členů, prostě pomoc s tím rozdílem, že jsme striktně trvali na tom, aby prostě pokud by jsme vznikli jako takzvaná druhá aktivní záloha armády České republiky, což je oficiální pojem, který v našem systému existoval, tak bychom mohli být využíváni opravdu pouze a jen pro obranu naší země. Žádný takový nějaký obezličky vlastně v tom právním systému, aby najednou jsme museli na východní frontu na Rusa, že jo. Tak to samozřejmě nikdo z nás nechce a tak dál. Nebylo to přijato samozřejmě, nebylo a nebude, to si troufám říct. A teď je tady tedy otázka, když ten stát nemá ty kapacity, nechce je mít, protože to odmítá, že jo, vzít tedy
do nějakých takových těch, jak se říká, vlastních rukou s podmínkama, který bychom my třeba měli a podobně, tak jak to teda zařídí. No, samozřejmě je tady další možnost a to je vlastně jak si profilovat se v oblasti civilní ochrany obyvatelstva a to my se o tom teď velmi intenzivně bavíme, jestli takovou záležitost prostě, nebo jestli takovou věc udělat plošně, anebo nějakým způsobem individuálním, že naši členové se můžou individuálně, a to bych já preferoval osobně, aby to nemělo nic společného tedy s národní domobranou, ale zároveň ty národně domobranecké principy by se tímto způsobem dali aplikovat prostě do těch systémů civilní ochrany obyvatelstva tak, že by naši členové jako jednotlivci v podstatě ve svých obcích vstoupili v součinnost vlastně se zastupitelstvem té obce a s autoritami jako starosta a podobně a začali by tam řešit dosud zcela neřešenou problematiku právě té civilní ochrany obyvatelstva, která se opírá o naprosto jasnou, srozumitelnou a platnou legislativu, jako je zákon o IZS z roku 2000, jako je třeba vyhláška o civilní ochraně obyvatelstva z roku 2002. To jsou naprosto, ono totiž v těchto zákonných normách je obrovský prostor vlastně pro podobnou činnost, jako děláme my, s tím rozdílem, že by ta činnost byla prováděna legálně, pakliže ten starosta a to zastupitelstvo by nějakým způsobem vzali rozum do hrsti a uvědomili si to, co si neuvědomuje ten stát, že v okamžiku, kdy k takové situaci, kterou jste popsal, dojde, takže to obyvatelstvo té obce je přímo ohroženo prostě na ztrátě majetku, na zdraví, na životech. Jo, to není nic přehnaného, to je prostě holý fakt. A ty rabující hordy, který jste zmínil, to, co způsobil hurikán Katrina vlastně, nebo my se můžeme za chvíli dočkat něco podobného teď v těchto hodinách na Bahamách třeba. Že jo, Pirien, ano. To, co se řítí na Bahami, říkají sami obyvatelé tam, že nic takového nikdy nezažili, jak oni jsou na to zvyklí, jak sami řekli, ale to, co zažívají teď, je něco pro ně zatím nezvyklého a podobně. A tyhle ty záležitosti, včetně blackoutu a další věci, se můžou odehrát kdekoliv. Takže teď je otázkou, jestli ten starosta, zastupitelstvo a další prostě by byli ochotní na takovou spolupráci přistoupit. Pochopitelně v té chvíli se nebavíme o čistě o domobraně. Jakkoliv může ten starosta dokonce zřídit a ze zákona v podstatě může zřídit, někdo tomu bude říkat obecní policie třeba, ale samozřejmě to je potom pojem, který je tam už legislativně zakotven se vším všudy i s tím, že takový člověk je vlastně zaměstnancem, pobírá nějaký plat, že jo, a podobně, obecní městská policie, to je samozřejmě známý pojem, ale ten starosta může vytvořit i v podstatě obecní domobranu, a to jsou lidé, kteří už tedy jsou jaksi zavzati do toho právního systému, to už nejsou žádné hordy samozvanců a podobně, ale ty domobranecké principy, které oni získají vlastně díky té činnosti v naší iniciativě, ty můžou zcela legálně využít právě ve prospěch těch svých obcí a jedná se o to, že prostě už to nebude samozvaná skupina, která, protože trošku se obávám toho, že prostě i kdyby ti naši lidé měli ty nejčistší úmysly, jakože je mají, doufám, protože, jak už jsem to řekl na začátku, my nemáme žádné zákulisní úmysly prostě dělat v této zemi, a teď se omlouvám za ten výraz, ale asi to nejlíp vystihuje, dělat tady bordel, ale naopak prostě máme zájem na tom, aby v té naší zemi byl klid i přes všechna ta rizika, která se na nás valí, tak máme zájem, aby prostě ty naše děcka nebyly vystaveny takovým obrovským rizikům, kterým vystavený být můžou, takže nemáme zájem dělat binec, máme zájem spíš se podílet na udržení pořádku a podobně v případě, kdy teda to bude potřeba, tak mám obavy, že prostě kdyby k takové iniciativě došlo, takže by buď účelově, náhodně nebo jakkoliv jinak prostě mohli ti naši lidé sami se stát terčem třeba útoku nějakých skupin a i v podstatě té policie nebo kohokoliv jiného, protože by mohli omylem být považováni taky za nějaké skupiny prostě
rabujících prostě bojůvek, které teda se budou snažit někde něco uloupit, rozkrást, vyrabovat a podobně, přestože by to nebyla pravda, přestože by jejich úkol byl zcela opačný, tak protože by neměli ten právní rámec jako a to zastřešení v podstatě ze strany té obce, tak by mohli být považováni za nějaké zloděje a rabovače a podobně a mohla by se ta situace otočit zcela proti ním. Takže my teď opravdu zvažujeme, že bychom prostě pro ten čas, kdy v podstatě ten náš systém nějakým způsobem funguje a ta legislativa nám dává ten prostor a to není žádný únik od naší základní myšlenky a podobně, to je prostě jenom realizace vlastně těch našich myšlenek v mezích teda zákona, pokud ještě systém funguje, tak touto cestou vlastně teď uvažujeme, že bychom mohli regulérně jít, ale jak jsem už naznačil, tedy ne tak, že by naše skupina se stala prostě součástí civilní ochrany obyvatelstva, ale jednotlivci ve svých obcích, začlenění vlastně do toho systému jaksi pod vedením té obce. A já nevím, jakou čistší myšlenku si vlastně v této chvíli představit, protože, jak jsme řekli, domobrana je od toho slova obrana domovu. A vlastně v té chvíli, kdy tedy máme takovouhle šanci, tak by bylo škoda ji nevyužít prostě a nějakým způsobem toto nerealizovat. Já nevím, jestli jsem to řekl srozumitelně. Možná jasně, teď jasně, mnozí já to řeknu ještě jinak. Už současná legislativa nařizuje mít obcím oddělení krizového řízení. Mimo jiné. A pokud ta obec, město, to je jedno, tak pokud tam má tento zastupitelstvo nebo radu, která nemele dokola omleté a stokrát opakované lži geblsovského typu, ale uvažuje selským zdravým rozumem, ano, tak pokud by dostala nabídku, aby se tyto vaši lidé přihlásili právě k tomu vedoucímu toho odboru k krizového řízení, dostali nějaké metodické pokyny, to znamená tam, jak je vypracovaný ten krizový plán a ten města mají ze zákona vypracovaný. Mají ho mít ze zákona vypracovaný, tak bych to ještě, protože ono to, že vám teda, pardon, skáču do řeči, ale samozřejmě takový ty základní dokumenty, velká města, to je jasný, ty ho mají prostě. Jak kvalitní je druhá věc, ale já bych teda teď řeknu úplně house numero, ale střízlivým odhadem si myslím, že minimálně 75% obcí, menších a malých prostě obcí, nemá vůbec nic. Vůbec nic, já si, ano, obávám se, že máte pravdu. Jenomže tady je ještě, pane doktore, jeden problém na závěr naší první hodinky povídání. Většina těch starostů jsou vzešlí z nějaké politické strany. Ano. A nebo nějakého hnutí, tam to už je jedno. Ale většina z nich je poplatná současnému systému a bere tyto organizace na obranu domova tak, jak to bere ta podle prezidenta Zemana čučkaři z BIS. Takže tam si myslím, že budete narážet na... Já jsem to zažil na svou kůži, já jsem byl strašně dlouho zastupitelem a zažil jsem zasedání zastupitelů, kdy se nabídli místní domobranci na pomoci městu třeba tím, že v rámci svého volného času budou hlídat neuralgické body města, to znamená, kam zde se scházejí, kde se scházejí narkomani, kde se scházejí opilci a tak dále, s tím, že by měli přímý telefon na velitele státní policie a městské policie, a v případě zjištění nějakých nepřístojností, a že jich tam bylo spousta, by to okamžitě tu policii informovali, aby mohla přijet a pomohli to pacifikovat. Pane Oberteli, z 21 zastupitelů jsem pro tuto formu spolupráce zvedl ruku jediný. Z 21 zastupitelů jsem byl jediný, který jsem zvedl ruku, a v tom projevu jsem tam říkal, že to je věc, kterou by měli
ty města ocenit. Ti lidé tam nabízeli svůj volný čas pro klid města. Ne. Ne. No, jasně, to je samozřejmě, to je lokalita od lokality samozřejmě jiný tady toto rozdělení. A to bylo okresní město 20-tisícové, jo? Já si dokonce myslím, že vím, o kterým mluvíte, ale chápu to, jasně, to je prostě, to je člověk od člověka, starosta od starosty, zastupitel od zastupitele jiný, ale ono totiž tady existuje ještě jedna věc a to je ten zmiňovaný právní rámec, protože jak jsem řekl, ty velké města, protože mají na to peníze, mají na to kapacity, ať už personální a jiné, že jo, tak oni většinou ty krizové plány nebo havarijní plány vypracovány mají. Ale ty malé obce ne a ty na to na rozdíl od těch velkých měst peníze mnohdy nemají a hlavně nemají třeba ty odborníky, kteří by to nějakým způsobem kvalitně zpracovali. Takže tam si myslím, že potom je dobrý s tím starostou vejít ve styk na základě toho, co ta obec má mít splněno vlastně a ten starosta si musí uvědomit, že prostě on za to, ať chce nebo nechce, on za to prostě nese zodpovědnost a pokud ta situace nastane a nebude řešená, protože nebylo zpracováno to, co zpracováno mělo být, takže on prostě v plném rozsahu za to nese zodpovědnost. Tého nikdo nezbaví. To je vrcholný orgán obce, je prostě starosta a zastupitelstvo. A on za to prostě tu zodpovědnost nese, čili pokud je to blázen, když to tak řeknu, a nepřijme prostě pomoc fundovaného člověka, protože jsem zapomněl říct, že my se v té problematice vlastně civilní ochrany obyvatelstva snažíme i kvalitně proškolit na místech k tomu určených, že jo, a podobně. A tak, aby ti naši lidi nenabízeli něco, co neumí nebo nemůžou splnit, tak prostě se snažíme ty lidi tady v těch znalostech a dovednostech prostě kvalitně proškolit. Takže pokud by to odmítl takovou pomoc, no tak samozřejmě buď si najde někoho jiného, což teda už na to měl velmi, velmi mnoho času od roku 2002 a přesto tomu tak není, anebo bude rozumný prostě a nějakým způsobem se domluví a ta politická stránka věci by mohla nebo měla jít vlastně stranou, ale jak říkáte, my jsme se setkali s něčím podobným v řadě lokalit. Pane doktore, já jenom, promiňte, že nám skočil řeči, máme po 20. hodině, dáme si do 8:45 přestávku a pak budeme v povídání pokračovat. Nezapomeňte řeč, vrátíme se k tomu problému návrhu spolupráce ze starosty obcí, ano? Mm-hmm. Takže teď si odpočineme a dáme si dobře. 8:45 nebo do 8:45 si dáme písničky. Dobře. A je po přestávce a já volám pana doktora Obertela. Slyšíme se, pane Oberteli? Ano, slyšíme, dobrý večer. Tak znovu. Ještě jednou dobrý večer. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky, už píšete, ale taky potom volat na telefon do studia, na telefon na číslo 731 720 756, to je známé číslo. Ale nějak bych měl ještě jednu otázku, než se pustíme do těch otázek od posluchačů. Pane Oberteli, máte už nějaké zkušenosti s tou nabídkou těm starostům o pomoc při těch různých krizových eventuálních situacích? Jak se na to ti starostové dívají? No, samozřejmě máme a právě ty zkušenosti jsou obojaké, bych to řekl. To znamená, že v některých regionech se ta spolupráce daří. Ono je to jednak osobností toho samotného starosty nebo zastupitelstva, nebo prostě no, zastupitelstva obce, to je asi nejvystižněji řečeno. Ale samozřejmě potom druhým elementem, že dialog je vždycky o tom, když mluví dva, je právě i na té naší straně, to znamená, jak to třeba ten náš člověk dokáže podat. Ano. A pak je to taky hodně o osobních vztazích. To znamená, že když ty osobní vztahy mezi tím naším člověkem a zastupitelstvem obce, potažmo starostou, jsou dobré, tak se to samozřejmě projeví pozitivně i na této věci. Pokud nejsou dobré, no tak jak už to v našich končinách bývá, tak i sebelepší návrh musí být po zásluze potrestán nebo aspoň odmítnut. Že jo? Takže takhle to vypadá vlastně i s touto problematikou. Takže máme lokality, kde tady ta věc začíná zdárně fungovat. A máme potom lokality, kde je to takzvaně zazděné prostě a zřejmě to bude až nějakým vývojem v čase se možná ta situace nějak změní někde s volbama, někdy prostě s prozřením.
a někde možná až s tím, až prostě tu obec nějaká taková situace postihne a oni v podstatě zjistí, že stejně nemají způsob, jak tu věc řešit. No. Takže zkušenosti jsou, i byť jsme na začátku tady s tou věcí a tam právě touto problematikou se zabývá vlastně nově zřízený i spolek civilní ochrany obyvatelstva České republiky, který tedy není naší součástí, ale my s ním vlastně úzce spolupracujeme a snažíme se, jak už jsem řekl, tedy ne metodou takovou, že bychom naše skupiny začleňovali tady do toho systému, ale jako jednotlivci se v podstatě naši lidi podílejí vlastně na této činnosti v těch svých obcích a to je na tom cenné, protože jenom to zopakuju ve stručnosti pro ty, kdo to třeba neposlouchali. I národně domobranecký princip spočívá v tom, že vlastně my nejsme žádná armáda prostě nebo jiná ozbrojená složka, která by někde podnikala nějaké akce prostě v nějakých desetitisícových uskupeních, ale prostě ta filozofie je o tom, aby ty lidé si hájili vlastně ten svůj region, tu svoji obec, ty svoje rodiny prostě a podobně proti jakékoliv nějaké závažné situaci, která v tom daném regionu může vzniknout. No takže a toto vlastně jsme filozoficky na stejné vlně, jako je právě ten spolek civilní ochrany České republiky, který nakonec zajistil i to, že vlastně ti naši lidi byli velmi kvalitně proškoleni v otázkách právě specialistů civilní ochrany obyvatelstva a tak dále, takže odtud to vlastně plyne. No já musím říct, že možná teď někteří posluchači nabyli dojmu, že se z tygrů staly kočičky a že jsme vlastně jakoby přišli o nějakou takovou tu svoji prvotní jako ten náboj vlastně, který jsme měli, ale není tomu tak. Já když to řeknu teda, když budu personifikovat sám sebe a to se vlastně promítá jaksi i do té filozofie národně domobranecké, tak já jsem v podstatě od jaksi založením člověk, já jsem nikdy nehledal prostě ve věcech nebo ve způsobech řešení ty, které vlastně souvisejí s nějakým násilím nebo s nějakým prostě nátlakem a podobně, pokud tomu tak nemusí být. A to myslím, že řekl naprosto krásně, tuším, že to byl Petr Hampl třeba v těch Příčovech, vlastně v té kriminalizované, nebo bych řekl dehonestované akci vlastně, která byla velmi vynikající prostě na zámku v Příčovech, prostě sešla se tam spousta zajímavých lidí a tak dále. A Petr Hampl tam prohlásil právě takovou pěknou věc, že jsme nazýváni extremisty, jsme nazýváni nějakými xenofoby a podobně, ale že nikdo z nás prostě nechce, nebo z těch, kteří se tam účastnili a podobně, nevyvolává prostě situace násilné, extremistické, pokud nás k tomu samozřejmě druhá strana nedonutí. No a to je vlastně ta druhá strana té mince, o které se tady v podstatě bavíme teďka, že pokud budeme jaksi cítit, že ta role toho státu nějakým způsobem funguje, že o to bezpečí je nějakým způsobem postaráno, tak my samozřejmě, já a my, vlastně se snažíme nějakým způsobem přispět k tomu, aby ta situace poklidnou zůstala. Pokud samozřejmě, ať už vědomně, chtěně, anebo jiným způsobem dojde k tomu, že prostě by ta situace se zvrtla a bezpečnou nebyla, no tak potom pochopitelně budeme muset i naše metody přizpůsobit tomu, co se bude dít. Ale a priori prostě chceme, aby ten klid a pohoda pro život těch našich rodin prostě vydržel a proto jsme se vlastně rozhodli se orientovat touto cestou. Takže to je jenom pro ty, kteří by nás podezřívali, že jsme nějakým způsobem slevili a ustoupili jaksi ze svých původních záměrů. Ne, snažíme se opravdu adaptovat se prostě na momentální podmínky tak, aby to bylo ve prospěch lidí, ne systému, ne státu. My nemáme rádi stát, my máme rádi vlast, my nemáme rádi moc stát, ale prostě ten stát bohužel je ten, kdo tu vlast spravuje. Takže bude-li to nějakým způsobem únosné a prospěšné pro obyvatele těch daných obcí, tak to. A jak to znovu řekl Petr Hampl, pokud by se situace zvrtla nějakým způsobem jiným, tak se nedá nic dělat. No to už potom je... Tak už je to kdo z koho. Tak. Tak no. Já ještě jednu takovou věc, pane
obrteli. Kdysi tady fungovala civilní ochrana. Nebo civilní tehdy obrana. Civilní obrana. Já jsem přesně věděl, kdyby se něco stalo, kam mám jít, já a moje rodina, bylo to tam jasně dané, věděli jsme, jak se máme chovat, co máme dělat, učili nás to ve školách a tak dále. Dneska, 30 let, se na lidi kašle. A řeknu, uvedu konkrétní případ. Já jsem bydlel ve Staré Boleslavi, tam jsem se narodil, žil jsem tam celý život a stalo se tam, že vedle ve Spolaně Neratovice utekl ohromný mrak chloru, velice nebezpečného plynu. Chloru, ano, to si pamatuju dokonce. Tam jezdili policajti a hlásili tam, protože městský rozhlas nefungoval, dneska už se opravil, hlásili tam, co mají lidi dělat. Nikdo nic nevěděl. Lidi, kteří to neslyšeli, protože měli třeba zavřený okno nebo něco takového, tak si klidně do toho mraku vyšli ven. Pak teprve zjistili, že nemůžou dýchat, tak utíkali domů. A to přesně značí, že se vůbec nepočítá s obecným ohrožením obyvatelstva. Myslíte si, že by pomohlo nějakým způsobem přednáškami, nebo já nevím, nějakým způsobem to těm lidem znova osvětlit, protože to neznají ti mladší už vůbec ne, co dělat při takových podobných katastrofách? No, já vás teď možná, pane kapele, překvapím, protože já jsem, ono samozřejmě ano, odpověď zní ano na tuto věc, ale právě velikým objevem pro mě teda bylo, když jsme se začínali zabývat právě v rámci i té naší iniciativy vlastně tou civilní ochranou obyvatelstva, tak velkým překvapením pro mě bylo, já jsem samozřejmě znal zákon o IZS, že jo, jak jsem ho citoval z roku 239, teda zákon 239 z roku 2000, protože nakonec v IZS pracuju, ale už jsem netušil, že existuje vyhláška ministerstva vnitra k přípravě a provádění úkolů ochrany obyvatelstva. A to je věc, která v podstatě, ne, že by, nevím, jak jste to teďka přesně říkal, že by se vyplatilo jako znovu před náškami a tak dál, jako to obyvatelstvo nějak informovat a tak dál, ale divil byste se tomu, že ta vyhláška to v podstatě těm starostům přímo ukládá, činí je za to zodpovědnými a oni budou v podstatě vystaveni, no, já to řeknu rovnou, možná i trestnímu stíhání prostě a dalším represím, pokud takovouhle věc prostě oni nezvládnou v případě, že se něco stane a že ta obec prostě nezareaguje tak, jak je v této vyhlášce uvedeno. A tam je třeba nejenom, že by vlastně obec měla mít prostě zřízenou prostě nějakou skupinu civilní ochrany obyvatelstva, že by měli mít nějaké personální a věcné prostředky civilní ochrany, že by v podstatě měli mít naprosto jasno, jak ty lidi budou, a na to jste narazil, že jo, jak ty lidi budou informovat v podstatě, že se něco stalo. Jo, tam je několik způsobů, ale ta obec prostě musí mít zmáklý aspoň nějaký ten způsob, jak budou prostě informovat to obyvatelstvo o tom, že se něco takového může stát, že se něco takového stalo, co ty lidi mají dělat v případě, že se něco takového stane. Jsou tam dokonce nějaký technické podmínky stanoveny, jo, jak mají vypadat nějaký ty vyrozumívací centra a tak dále a tak dále. Dokonce se tam mluví nejenom o tom, jak se provádí evakuace a že to musí mít nějaké svoje pravidla a tak dále, ale dokonce tam je jakási stať o tom, jak mají vypadat vlastně úkryty, jak vlastně se organizuje vlastně to ukrytí obyvatelstva před různými. A to mluvím o vyhlášce z roku 2002. To je právě na tom, já dokonce si říkám, že to se jim snad vymklo z rukou, že někdo takhle kvalitní materiál zpracoval, protože tak, jak jste řekl, že se na to naprosto kašle, tak v podstatě toto je materiál, který říká pravý opak, že vlastně ten starosta je zodpovědný za to, aby to v té obci prostě fungovalo tímto způsobem. Tam je rozpracovaných spousta věcí, včetně toho třeba, když to obyvatelstvo bude evakuováno někam do krytu, pryč z té obce,
obce nebo já nevím co, tak dokonce je tam rozpracováno to, že to teritorium musí někdo hlídat, kdo ho asi tak bude hlídat, se ptám, že jo, v té obci a podobně. To je prostě jednoznačně prostor pro aktivity, kterýma se prostě my zabýváme a tak dále. Nechápu, že ten stát prostě tady toto nezohlední a že nějakým způsobem prostě nelegalizuje vlastně to, když obyvatel nebo když občané, obyvatelé sami prostě chtějí něco pro to udělat notabene ve svým volnu a zatím zadarmo, že jo. To je prostě, jo, tam je prostě stanoveno všecko. Tam je dokonce stanoveno, jaký vybavení by ta obec měla mít, aby dokázala čelit prostě těm různým rizikům, které můžou vzniknout. A zajímalo by mě, která obec třeba v současné době vlastní takové věci, jako je třeba protichemický oděv pro průzkumnou hlídku, která obec má radiometr, která obec nevím. Má chemický průkazník. Jo, a tak dále. Mohl bych jmenovat spoustu věcí. Jo, to je naprosto utopie a naprosto prostě nepochopitelná věc z dnešního pohledu, že by něco takového na těch obcích existovalo. Ale znovu říkám, když k takové situaci dojde, nikdo nevyviní vlastně toho starostu a to zastupitelstvo z toho, že prostě nechal ty lidi, řekněme, pomřít. Prostě fakt v případě, když taková situace nastane. Fakt je ten, že po tom případě s tím chlorem Brandýs Boleslav udělal opravdu velkorysé veřejný rozhlas, takže je slyšet i do těch nejzaších koutů toho města, stálo to strašný peníze, nicméně to tam je. A já jsem si to jako zastupitel ověřoval, že to bylo slyšet na celém, to jsou dvě města, takže to je velký katastr, bylo to slyšet, takže aspoň tohle. Ale jestli mají nějaký, to nevím. Tak, a teď se dostaneme k první SMS. Zdravím a velesklon. Domobrana je jistě bohulibá společnost obětavých lidí. Avšak co bude dělat, pokud mocenské složky našeho neschopného státu půjdou proti každému, kdo se bude spěčovat proti nim? Myslím krimigranty, odkudkoliv. Nepokoje obyvatel, neštěstí přírodní. Spousta lidí si myslí, že si jen hrajete na vkojáčky a jste naprosto zbyteční. Takový spolek postarších strejců, sentimentálně vzpomínajících na vojenské léta. Na vojenská léta. Díky, krvopřísedník Honza z Kralu. No tak vlastně posluchač vyjádřil přesně tu teorii, kterou nás v podstatě častují mainstreamová tendenční média. Jo, to je přesně, ano, takový obraz o nás vytváří mainstreamová média. Ale v podstatě, pokud se někdo neseznámí skutečně regulérně nebo reálně, nebo prostě podrobněji s tou naší činností, tak se mu to těžko dá vysvětlit nebo vyvrátit. Jo, to je, jo, takže já myslím, že z toho, co tady říkáme už tu hodinu nebo víc než hodinu nebo tak nějak je vidět, že teda by to nemělo být tak, jak je vyjádřeno, ale tam byla ještě, že tedy se zabýváme něčím jiným než sentimentálním vzpomínáním na minulost, protože byť se někomu může zdát minulost taková, že tehdy bylo prostě například o bezpečí lidí postaráno nepoměrně více, že jo, že sociální jistoty a další věci mohly být takové či onaké, tak bohužel se k tomu nikdy nevrátíme, že jo, nemá cenu na to vzpomínat, takže tím bych vyvrátil to první podezření. No a co budeme dělat, když systém prostě ty krimigranty, což je pěkný termín, jako se nějakým způsobem nahrne, no samozřejmě první věc je dělat něco pro to, aby se to nestalo, ale to samozřejmě není otázkou domobrany, ale no je, ale domobrana to nevyřeší. To je prostě otázkou celého našeho národa, který musí prostě nějakým způsobem, jak to říkáme, často prozřít, procitnout a prostě se proti těmto věcem jednoznačně postavit. A kdo to tedy nechápe, tak je to blázen. Já to se nedá jinak prostě nazvat. A pokud máme převahu bláznů v naší zemi, no tak s tím nenaděláme nic. Pokud máme převahu myslících lidí, tak věřím, že dříve nebo později už se musí stát to, že se prostě proti takovým aktivitám jednoznačně postavíme třeba formou tou, že pod
podpoříme aktivity iniciativ, jako je naše, nebo politických subjektů, které se staví proti těmto aktivitám a tak dál. Pokud to neuděláme, tak prostě se budeme potýkat s tím problémem, tak jak je to v současné době v západních zemích. Tady asi není o čem příliš mnoho přemýšlet. No a pak samozřejmě naším úkolem už je, pokud se to podaří tomu zabránit, je to výborný, bylo by to v pořádku, pokud ne, no tak pak už je naším úkolem prostě ubránit ty životy našich blízkých a vytvořit nějakou situaci takovou, abychom se z této nepřijatelné nebo nepříznivé situace nějakým způsobem vymanili. A ty způsoby existují, my je rozpracováváme, ale o těch bych nechtěl mluvit. Vy jste vzpomenul to úžasné setkání v Příčovech. My jsme z toho dělali přímý přenos 10. srpna a tak konečně jsme se tam taky viděli. A hned následující den, tedy v neděli, jsem o tom prohlásil ve komentovaných zprávách, že to byla zlomová akce, kdy se různé alternativní proudy sjednotili na jedno místo a v podstatě ukázali, že dokáží táhnout za jeden provaz. A já si myslím, že toto bylo velmi důležité. Otázky dvě na vás, pane doktore. Za prvé, jak to cítíte vy a proč jste tam neměl referát? No, tak na úvod musím říct, že já se skláním prostě a smekám před hlavní organizátorkou této akce na zámku v Příčovech, protože... Paní Tomková. Ano, moje kolegyně v oboru ještě navíc, ano. Tak to je mi sympatické a podobně, ale já teda skutečně smekám před ní, že se vůbec k něčemu takovému odhodlala, protože zorganizovat takovou akci je neskutečně prostě složitý a náročný, a ať už časově, finančně a jinak. Takže to za prvé. Za druhý, ona si musela být vědoma samozřejmě už na začátku toho, že se to může stát terčem útoku různých skupin a těch sluníčkářských, jak rádoby říkáme, ale i možná systémových a podobně. Takže to bylo druhé obrovské riziko, které to provázelo. No a samozřejmě se to mohlo setkat i s nezájmem, že jo, a všechna ta snaha by přišla vníveč. To se tedy nestalo. Tam jako ta akce si myslím, že byla velmi úspěšná. A můj názor je ten, že jak jste to sám nazval, já s tím naprosto souhlasím, že to byla přelomová akce a ona byla přelomová z mnoha pohledů, protože jako někteří říkají, že se dokonce touto akcí částečně vyřešila vládní krize, která do té doby existovala, protože tam víceméně došlo k tomu rozkolu v té vládní ČSSD, že jo? Neboť vlastně poslanec ČSSD, který se této akce přímo zúčastnil, což byl Jarda Foldyna, že jo, a podobně, tak byl za tuto akci téměř vyloučen ze strany. No a on samozřejmě se k tomu nějakým způsobem sobě vlastním postavil a světe div se, ono možná jak ta chcípající kobyla kolem sebe kope a nebo prostě se snaží nějakým způsobem jaksi ještě nadechnout, že jo, než se úplně potopí, no tak světe div se, onoho nemálo jeho kolegů stranických podpořilo a v podstatě se jednoznačně vymezili nějaké frakce v této straně. No a ono to pak má další aspekty, protože samozřejmě i ta další vládnoucí strana, ta největší, vlastně pochopila, že ta ČSSD jde ke dnu a že by prostě mohli potřebovat vlastně hlasy i těch jiných stran, které do té doby odmítali. No a najednou prostě se jaksi i to vyjednávání vlastně na této úrovni poměrně změnilo k lepšímu, takže jako já si myslím, že ty dopady té akce byly dokonce větší, než si myslíme, ale když to ponecháme v té rovině vlastenecké, tak máte pravdu, že se tam sešla prostě skupina lidí do té doby, já bych řekl pořád, jako rozdílných třeba názorů, rozdílných směrů, naprosto nekompatibilních prostě skupin, které ale si uvědomili, že v současné době to není o tom, jestli doleva nebo doprava, nahoru dolů, jestli jsme červení, oranžoví nebo modří, ale že prostě jsou tady základní tři aspekty prostě, které nás nějakým způsobem, nebo základní tři body, na
kterých se musíme shodnout, že jo, a to je v podstatě nějakým způsobem mír, když to řeknu, bezpečnost v podstatě a suverenita. Ano, přesně. To jsou prostě základní aspekty, které nás momentálně trápí a musí trápit, protože nebude-li mír, myslím, že nemusím vysvětlovat, nebude-li prostě bezpečnost, tak jsme se o tom bavili v té první hodině, co nás asi tak může čekat a k čemu to povede a podobně. Jestli to někdo chce, opět bych ho nazval s uma s šetším, když jsem ten proruský agent, nebo co to jsem vlastně, nebo něco takového, tak s uma s šetří je hezčí než blázen. Jinak to v podstatě znamená to tež, tak jsem to vyjádřil takto. No a suverenita, tam myslím, že všichni vědí, nebo všichni zasvěcení vědí, kam mířím, protože o tu suverenitu jsme do značné míry přišli, ale zejména o ní teprve přijdeme, pakliže necháme naplno propuknout takové věci, jako jsou snahy sudetoněmeckého Landsmannschaftu a dalších věcí, které vedou jednoznačně k těžké germanizaci našeho národa a Čechy, jak nás nazývají za hranicemi, že jo, už pro ně nejsme Česká republika, ale už jsme pro ně Čechy a ty Landesgrenze, to už ponechávám úplně stranou a podobně, už jsme pro ně prostě, dá se říct, další spolkovou zemí. No a samozřejmě, kdo sledoval a sleduje prostě dění kolem tady té problematiky, tak můžeme si to přečíst samozřejmě a někteří to vědí, jak, o jakých ohromných majetcích a ohromných územních nárocích se bavíme, pokud tedy necháme naplno propuknout kauzu sudetoněmeckých nároků, nebo jak bych to nazval, prostě počínající teda rozhodnutím soudu ve prospěch rodiny Walderode a pokračující Lichtensteinama a dalšíma prostě až v podstatě zánikem, byl by to fakticky zánik našeho státu a naší země. Čili to je taková obrovský problém té suverenity. Takže znovu říkám, prostě mír, bezpečnost a suverenita jsou věci, na kterých se tam ty vlastenecké subjekty jednoznačně zhodly. A myslím si, že tam byl nastaven jakýsi trend společného postupu prostě jaksi naproti tady těm snahám o to, abychom o tyto základní atributy přišli. A to je obrovský posun. To je obrovský posun, ano, protože tam byli lidi, kteří by pomalu spolu nehovořili. Ale ta druhá otázka by zněla, proč jste neměl referát? Jo, no to je velice jednoduchý, protože já jsem byl samozřejmě paní doktorkou oslovený, abych ho měl. Ta akce se připravovala velmi dlouho, já nevím kdy přesně a kde mě vlastně s touto věcí oslovila a potom, když došlo na lámání chleba, jsem neprožíval zrovna teda dobré období v té době, protože jednak jsem byl těžce pracovně zaneprázdněn a i dalšími věcmi kolem a taky musím říct, že jsem prožíval jakousi osobní krizi vyhoření prostě právě tady v těch aktivitách, které děláme, protože zrovna právě se, no to je těžký na vysvětlení prostě, ale zrovna jsem nebyl prostě v situaci, nebyl jsem si jistý, jestli se zúčastním té akce, jestli bych prostě měl zájem tam vystoupit a podobně, a když to všecko odeznělo a když už jsem se zase naplno pohroužil do té práce, tak už samozřejmě bylo pozdě, no. To už bylo víceméně rozhodnuto. Ale pasivně jsem se zúčastnil i s dětma, takže tak aspoň trošku jsem přispěl. Já jsem rád, že jsme se tam viděli a prohodili spolu pár slov. Ano. Tak další dotaz tady mám. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane plukovníku, ohledně domobrany, pouze hlupák a dutolebec se bojí tohoto slova a organizace. Výraz domobrana je znám už ze starověku a původní název byl Patrium Militia, což je česky obrané vojsko domova. Co se týká těch slepic, článek vyšel na Seznamu. Já osobně znám několik profivojáků, kteří vás, domobrance, obdivují. Pořádáte nějaké branné dny nebo akce? Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Mm-hmm. No, takže od konce ano, pořádáme a zejména právě se chystáme pořádat podobné akce, protože s tím
pojmem domobrana, který ti dutolepci prostě takhle nějakým způsobem zprofanovali a podobně, je trošku problém právě i v rámci téhle aktivity, protože ať už tedy jaksi z osobní zbabilosti nebo z nějakých objektivních příčin, prostě ti různí ředitelé škol a vedoucí kroužku a podobně, prostě když by prostě Národní domobrana pořádala braný den pro děti a podobně, tak samozřejmě, co kdyby to někomu vadilo, co kdyby prostě někdo, protože my takový příklad známe ze severu Moravy, že jo, kde naši členové vlastně zorganizovali vynikající akci, kterou pozitivně hodnotil i starosta, myslím, Orlové, tuším, že to bylo tenkrát, starosta Orlové, ta dáma, která byla vlastně pověřená přímo dozorem nad tou akcí, aby se tam neděli nějaký nepřístojnosti, protože samozřejmě, jak jsme si řekli, bylo to terčem zájmu prostě různých skupin, které jsou proti nám a tak dále. Ten všichni, kteří se tam na tom nějakým způsobem podíleli z toho městského aparátu a podobně, to hodnotili vysoce kladně. Ta akce byla velice zdařilá a přesto se začala kriminalizovat v médiích a podobně. Takže my máme trošku tady v tom zase ty klacky pod nohama, takže doufáme a myslíme si, že když prostě otočíme to kormidlo v současné době na výchovu těch dětí prostě v rámci té civilní ochrany obyvatelstva a podobně, takže budeme úspěšnější a že prostě vzhledem k tomu, že už se i oficiálně mluví o nutnosti jaksi přípravy obyvatelstva na nějaké ty krizové situace a tak, naši aparátčíci objevili Ameriku, jak se říká, že jo, a zjistili, že opravdu je dobrý vědět, jaký tón sirény nám může oznámit, jaké nebezpečí a co si vzít sebou do ukrytu, že a podobně. Takže myslím si, že i v rámci tady toho znovu objevení tedy Ameriky alias teda civilní ochrany obyvatelstva, že bychom mohli být ještě úspěšnější. To je samozřejmě, abych teda ještě odpověděl tomu posluchači, jak moc nás to zajímá a trápí tato problematika. My si dokonce myslíme, že to je úplný základ té naší práce v současné době, když pominu různé jiné druhy přípravy fyzické a odborné v různých odbornostech a tak dále, takové ty specifické prostě přípravy, tak si myslíme, že toto je jeden z nejdůležitějších úkolů vůbec, aby prostě se té mladé generaci znovu vštěpil jakýsi smysl pro odpovědnost, nebo takový pocit, že se vlastně o tu svoji bezpečnost musí postarat, že jim to nikdo vlastně zadarmo nezařídí, nedá a podobně prostě a že proto musí něco udělat, aby ten výsledek byl nějaký. Takže v tomto smyslu bychom se chtěli angažovat o desítky procent víc, než tomu je v současné době. A myslím si, že nám to snad i půjde líp, když to uchopíme trošku za ten jiný konec, protože tam si myslím, že už snad na tom nemůže nikdo hledat nic špatného. No, a uvidíme. Já jsem z tého dotazu vyrozuměl pana Michala z Záviškova Brodu, zdali pořádáte nějaké akce pro dospělé, třeba brané deny, kam by se eventuálně mohli zájemci o členství v domobraně přijet podívat, ochutnat si tu akci na vlastní kůži, vidět ji na vlastní oči a potom se eventuálně rozhodnout se k vám přidat. Tak na takové akce bych se mohl zeptat. No to je škoda, že není červen, protože zrovna právě v době těch prázdnin takových akcí proběhlo několik. Teď se začátkem školního roku je to samozřejmě už zase mnohem těžší něco takového zorganizovat. Navíc se teda blíží podzim a už to bude zase taková okurková sezóna z hlediska těchto aktivit. Ale zcela jistě to zase naplno propukne na jaře příštího roku, pakliže nás vývoj situace nezaskočí něčím neočekávaným a podobně. Takže určitě takových akcí bychom chtěli udělat mnohem víc, než jich bylo. A ještě abych řekl filozofii těch akcí. Samozřejmě, když řeknete
nebo vyvěsíte na plakát, přijďte se někde učit si nasazovat ochranou masku, tak nepřijde nikdo, že jo. Když řekneme prostě, my vás naučíme prostě signály, vlastně varovné signály, které můžete slyšet z rozhlasu a tak dál, nepřijde nikdo. Takže my ty brané dny zase, zejména teda zásluhou toho spolku civilní ochrany obyvatelstva, který v podstatě to, který je vlastně duchovním otcem tady té problematiky a podobně, tak ty akce jsou a budou pořádány tak, aby to byl v podstatě takový výletní den pro děti i rodiče, čímž teda odpovídám na to, jestli i pro dospělé se něco takového organizuje. Ano, protože ty děti tam přijdou samozřejmě se svými rodiči. Je tam připravený většinou program pro ty děti a samozřejmě doprovodný program i pro ty rodiče, nějaký ukázky tam bývají podle možností teda té dané lokality, protože někde existují ty kluby veteránů vojenské techniky a podobně, takže ti tam můžou předvízt různý trofej, nebo teda, jak bych to řekl, historické zbraně, prostě obrněné prostředky, které vlastní, cokoliv jiného a tak dále. Některá jiná skupina zase má jinou možnost, prostě jde o ty místní podmínky, takže je to většinou doplněné o něco takového zajímavého, co přitáhne i ty dospělé a oni tam přijdou i jako doprovod těch dětí a samozřejmě nějaký to občerstvení tam je a prostě nějaký soutěž a tak dále a vlastně touto nenásilnou formou v podstatě se ty děcka dotáhnou k tomu, aby se nějakým způsobem vzdělali v těch věcech, no a ten dospělý pochopitelně je toho nenásilně součástí taky. To se nám zatím osvědčilo nejvíc, tady taková forma. Já když jsem koncem 50. let, když jsem chodil do školy a už jsem byl větší, tak se tehdy pořádaly dukelské brané závody a součástí těch závodů byl jakoby orientační běh a střílelo se z vojenských vzduchovek. A já jsem se na to přihlásil jako kluk a hrozně se mi to líbilo právě proto, že jsem si mohl zastřílet z té vzduchovky, z té vojenské, která vypadala jako opravdická flinta, protože tam byl i ten závěr, se to tak natahovalo. A můžu vám říct, že si pamatuju, že tam bylo tehdy ohromné množství dětí, které to zaujalo, ale největší překvapení pro mě bylo, protože tam se mnou jel můj otec, že i ten můj otec, jako bývalý voják, že jo, takže si tam šel na tu střelnici a s tou vzduchovkou si zastřílel. Tak něco podobného si myslím, že by mohlo přitáhnout. To je přesně koncipovaný. Samozřejmě na těch akcích nechybí ani tato disciplína. Vzduchovky jsou teda klasické, bohužel, ta vojenská vzduchovka s tím závěrem a tak dál, tak to už asi nikdo z nás nevlastní, ale zase máme pěkné nové moderní vzduchovky, ze kterých teda ti kluci taky rádi střílí a tak dál, takže si myslím, že je to bude bavit stejně jako kdysi vás, doufejme, a to tam samozřejmě všechno tohle to je taky. A když je ta spolupráce třeba regionálně dobrá právě i s těmi složkami třeba IZS, já třeba jsem záchranář, že jo, svým povoláním jako lékař-záchranář, takže mám blízko třeba k těm složkám IZS a pokud ta spolupráce v tom regionu je dobrá, tak dneska není problém, pokud to bude vlastně pod jaksi tou hlavičkou té civilní ochrany obyvatelstva, není problém tam pozvat policii na nějakou ukázku, že jo, není problém tam pozvat hasiče, samozřejmě i tu naši sanitku, jo, a tak dále, čili na jedné té akci, kterou pořádal vlastně předseda toho spolku vlastně civilní ochrany obyvatelstva, tam byli dokonce policejní psovodi, předváděli tam nějaké zadržení a tak dále. Čili jako iniciativě nebo fantazii se meze nekladou, samozřejmě je to o organizačních schopnostech těch lidí, ale my musíme mít pořád na paměti tu hlavní myšlenku, že ať se tam každý jako pobaví, ať je to pro něho zajímavý a podobně, ale aby to splnilo i ten základní účel a to je to, aby se tam prostě ta myšlenka jaksi té kolektivní sounáležitosti v tom výcviku a v těch znalostech, dovednostech a prostě, abychom se vrátili jaksi do toho stavu, že budeme národem prostě uvědomělým, který ví a bude umět se o tu svoji bezpečnost nějakým způsobem starat. A z toho samozřejmě vyplývá
další a další, nebo vyplývají další a další aspekty, které by měly a mohly skončit tím, že by jednoho krásného dne byla vybudovaná skutečně novodobá armáda České republiky nebo Československa. To už je jedno, jak to kdo vnímá, prostě na domobraneckých principech. Ne, že aby jsme se nestali součástí novodobého, no, nechci to říkat Wehrmachtu, ale protože ono to tak skoro vypadá, ano. Že by to tak mohlo dopadnout. Už tady naše elitní, polovina elitní armády je pod vedením Bundeswehru. Jasně, za pana ministra Stropnického, on si říká, to je dočasně. No ale nicméně to je první vlaštovka naší totální kolonizace a totálního sežrání České republiky čtvrtou říši, jak já říkám. A já bych vás ještě opravil, že ona už je to několikátá vlaštovka, protože já to vnímám tak, že první nastal ten hospodářský rozpad v podstatě té naší země, protože když ta naše země je hospodářský impotentní, že jo, zemědělský a podobně a tak dále, tak ona nakonec ani nemá peníze na to, na tu obranu a podobně, protože v podstatě my vyvádíme neskutečné množství financí za hranice, že jo, což je zase lidem, kteří se o to zajímají, známo, jaké neskutečné desítky a stovky miliard z naší země odcházejí v podstatě pryč ve formě DPH a tak dále, ve formě různých plateb do Evropské unie a podobně. Takže nám ani nezbývají vlastně peníze na to, abychom si nějakým způsobem tu novodobou armádu efektivně vybudovali tak, aby skutečně dokázala splnit ten svůj základní úkol, a to je bránit vlastně to vlastní území. Takže... No, protože podle slov našeho pana premiéra v Německu u Angely Merkelové, a to uniklo do mainstreamu, tak naše země denně, ročně odvádí nebo vyvádí z Čech, ze země 800 miliard korun a mnohdy tak. I víc. Takže to jsou slova premiéra této země, takže mě nikdo nemůže napadat, že šířím nějakou poplašnou zprávu nebo hoax, protože toto jsou oficiální slova našeho premiéra. Takže to je strašné. Tak. To je strašné. A mám tady další dotaz, pane doktore. Nebo chcete ještě k tomu něco dodat? V podstatě jsem jenom chtěl dodat tady k té tragické, tragikomické nebo situaci, že tak tyto cifry, které jste citoval, v podstatě jsou umocněny tím, že z toho, co tedy té naší zemi zbývá, z toho rozpočtu, který vlastně máme, tak navíc budeme nuceni v krátké době zřejmě investovat do armády zhruba nějakých, nebo splnil-li by se požadavek prostě současného prezidenta Spojených států na to, aby země teda investovali 4% svého HDP. Já teda tu hodnotu HDP nemám rád, protože tak, jak to renomovaní ekonomové vysvětlují, to je úplně, to je vlastně, nebo jak bych to řekl, veličina k ničemu. V podstatě nebudem to radši rozebírat, to by bylo nadlouho, ale dobře, 4% HDP, tak to by dělalo z rozpočtu nebo z příjmu vlastně roku 2018, které byly přes 5 bilionů korun vlastně, tak by to dělalo 200 miliard vlastně. A my bychom měli ještě těch 200 miliard v podstatě utrácet za zbraně prostě nakoupené ve Spojených státech především a podobně, několikrát předražených. Takže to je zase další cesta k tomu, aby ta naše země prostě nikdy obrany schopná nebyla, protože samozřejmě tak neskutečné peníze utratit tak neskutečně neekonomickým způsobem je další věc, která nás samozřejmě k té vlastní obrany schopnosti nikdy nepustí. No, to je v současné době jenom pro zajímavost utrácí naše armáda přes 60 miliard korun. O tom se tady budu bavit s členem nebo místopředsedou braného výboru sněmovny panem Radovanem Víchem. Tento týden tady se budeme bavit i o tom předraženém nákupu těch vrtulníků a vůbec o investicích. A nesmyslném. Nesmyslném. Ono často totiž, no. Přesně tak, naprosto nesmyslném. A nepotřebných, ano. Ale to víte, pane doktore, ona ta fotka společná Andreje Babiše s Donaldem Trumpem holt není zadarmo. No jo, no, to je... Já ještě nechci to rozpitvávat, protože čas se nám krátí, nějaký dotaz tam ještě je, ano. Ale já říkám jednu věc, jako když americký prezident říká America first a lidi
jsou na něj za to zlí a podobně, tak já vždycky říkám, ale já ho chápu, jako protože on je americký prezident a když říká America first, tak co má říkat? Má říkat Belgie first, nebo má říkat Irán first, nebo co má říkat? United Station. Blbci jsou ti, kteří mu prostě z té ruky zobou, no, a kteří prostě naprosto proti zájmům svojí země na něco takového přistoupí. To jsou idioti. Ne on, že říká America first, protože Americe teče do bod a prostě Amerika v podstatě končí jako stát, že jo, a jedinou její záchranou je, aby přinutili jednotlivý země, takzvané spojence, prostě utrácet za jejich zbrojní materiál, za jejich techniku a podobně, protože to je to jediné, co můžou v podstatě nabídnout. Ono jim toho mnoho nezbylo jako jinak. Takže mají-li se zachránit, tak prostě touto drsnou, drastickou prostě politikou donutit ty země utrácet ty miliardy u nich, tak já jako se mu nedivím. Já se divím těm naším představitelům, že na něco takového přistoupí. A dost už mlčím, aby jsme stihli. Poslední otázka. Vážený pane Vladimíre a pane Oberteli, Matteo Salvini byl odstaven. Nyní budou do Itálie denně proudit stovky, já říkám tisíce Černochů, a je jen otázka času, kdy se začnou usazovat u nás. Všichni víme, jak jsou brutální. Nemáte z takových individuí strach? Bůh nás ochraňuj, píše paní Marie. Mm-hmm. No, tak co na to říct? Tak samozřejmě strach. No, já jsem si zvykl nemít strach, já mám obavy vždycky, tak to říkám, to je trošku něco jiného než strach, ale samozřejmě je důvod se toho obávat, protože pochopitelně to není samo sebou, že v podstatě téměř 24 hodin vyřešení té vládní krize, prostě najednou je člověk, který základním způsobem prostě bojoval proti těmto nežádoucím jevům, tak je najednou úplně mimo hru, že jo, tak rozhodně to nebude náhoda. Je na tom vidět prostě, že ten proces nasouvání prostě, když to řeknu teďka, tak za to mě možná budou nadávat, ale nasouvání prostě muslimů a černochů do Evropy prostě, když tento proces má pokračovat, tak prostě bude pokračovat. Ať si to prostě přejeme nebo nepřejeme. Ano, no, takže obavy z toho mít můžeme, ale jak je vidět, tak současná evropská garnitura prostě to tak chce a bude dělat všechno pro to, aby to prostě dopadlo. Že jo? Předčasné volby, jak víme, v Itálii nebudou zřejmě, jo, nebo tak nějak, tak jak se o tom mluvilo. Takže v podstatě prostou dohodou došlo k tomu, že ho postavili mimo hru a je to. Můžeme se toho obávat, musíme se toho obávat, ale to je v podstatě to jediné, co s tím momentálně naděláme. Už se mluví o tom, že se zruší blokáda přístavů. Ano, ano. Že v podstatě ten proces, který on zastavil, nebo on a jeho lidé zastavili, že prostě bude pokračovat se dál. Se běhne s nebývalou mohutností, věřte tomu. Nebývalou mohutností. Čili nevím, co bych na to řekl, jako obávat se toho obávám, ale co s tím víc můžeme nadělat, protože je to samozřejmě jedna zbran. No. Je to jedna zbran a za druhé, podle složení naší politické reprezentace, tady nemůžeme hovořit o tom, že bychom tady udělali něco, co Velká Británie a za zásluhou Czechzitu z Evropské unie vystoupili, protože na to naše reprezentace vůbec ani nemyslí. Takže nás asi pravděpodobně nečeká nic dobrého, já to musím říct. A lidé by se měli připravit na to, skutečně člověk jedno latinské přísloví v českém překladu říká předem informován, předem připraven. Takže by se měli připravit na to, že opravdu těch migrantů, především z té Afriky, nám bude tady přibývat a měli bychom se připravit na to, že bude přibývat i následných trestných činů, tak jako všude v západní Evropě. Přesně tak, a ještě teda, když už jsme to nakousli, tam je ještě jedna zajímavá věc, že vlastně ten proces, který se Salvinimu podařilo
podařilo zastavit a teď se zřejmě znovu rozběhne, tak v podstatě tou hrou zákulisní, kterou byl vlastně on odstavený, tak on v podstatě teď nemá jinou šanci, než si počkat na nové volby de facto. A když zvážíme, kdy ty volby budou a podobně, tak ten proces imigrace vlastně do Itálie počítá i s tím, že by vlastně tak jako zřejmě se o tom mluvilo i v Německu a podobně, že oni už by v podstatě ti migranti kolem roku 2022 mohli mít v Itálii dokonce volební právo. No, no. To je třeba zajímavý, že oni už by v podstatě byli právoplatní voliči a tam si myslím de facto, že tím pádem bude vymalováno. A abychom nechodili do Itálie, ale vrátili se domů, tak ještě bych tady citoval jednoho ryzího vlastence, a to je pan Jan Hamáček z ČSSD, to samozřejmě je vtip, kdyby to náhodou chtěl někdo brát vážně nebo tak nějak, tak já jsem si napsal speciálně jeho citát, který pronesl v roce 2015 a ten teda odcituju, protože abychom pochopili, kam to spěje, pan Hamáček tehdy řekl, že odsuzuje islamofobii tak, jako jakoukoliv jinou formu extremismu či rasismu a že islám už v minulosti prokázal a ukazuje nadále, že má nevyčíslitelnou roli a nezastupitelnou roli ve vývoji lidské společnosti. Ale už takže, neřekl jakou. Abychom, no. Pane Robertovi, co chcete od místopředsedy Aspen Institutu jiného? Já jsem kdysi byl blbý a nevěděl jsem vlastně, jako co vlastně jsou zač takové strany, jako je ČSSD nebo KDU ČSL a podobně, že jo, až potom, když do toho člověk nahlídl jako pod pokličku trochu víc, tak si musíme uvědomit, že strany, jako je ČSSD nebo KDU ČSL a podobně, neboli strany mezinárodní, tak to jsou vždycky strany, které prostě od těchto stran nemůžeme čekat národně sociální politiku prostě nikdy. Oni nikdy nedělali a nikdy dělat nebudou. Podívejme se na roli vlastně ČSSD za první republiky. V podstatě podívejme se na její roli dnes. Takže pokud Jan Hamáček prostě je představitelem politiky ČSSD na té úrovni, o jaké mluvíme, tak prostě nemůže mluvit jinak. Je to prostě normální vlastizrádce, který jezdí na sudetoněmecké sjezdy a podobně a další aktivity. No a podle toho to taky vypadá. Jo, takže kdo od něho něco čeká, tak ať to nečeká. Bohužel tady nehrozí, že by byla taková vládní krize, že by tady vypukly předčasné volby, protože oni tam do toho roku 21 vydrží a budou škodit a škodit do posledního dne, kdy tam budou sedět. Bohužel je to tak, ale já vždycky říkám, pane doktore, to, co si národ zvolil, to má. Jo? Kdyby v ČSSD nedostalo těch svých 7%, 7,15%, ale dostalo pod 5%, tak tam pan Hamáček teď nesedí. Pokud by nepřelez do jiné strany. To nevím. Tak i to se může stát. Máme takových příkladů v naší politice spoustu. Jednoho pána, který v současné době sedí v TOP 09, bych tady dal za příklad, takže já si myslím, že i to je možný. Ale já jsem a on tam, vlastně ale ten říct, pán, že, on tam ale ten pán spíš tom pospává, ten cestovatel turista politických stran. No, ale já jsem tím chtěl říct, že vlastně jako je naivní si myslet, že strany jako ČSSD nebo KDU ČSL budou někdy pronárodní, ty budou vždycky vlastizrádný a budou vždycky prostě vždycky poplatný těm mezinárodním pravidlům, že je někdo řídí a někdo jim prostě dává noty, jak se mají chovat a co mají dělat a pokud si někdo myslí, že to bude jinak, tak nebude. Nebude, jo, přesně je... tak, nebude. Tak. Fajn. Pane doktore, díky, že jste si na mě udělal čas na Svobodné rádio a na naše posluchače. Vám já děkuji vám. Omlouvám, že jsem nestačil všechny dotazy, ale tak už to většinou bývá při těchto pořadech. Já vám přeji do vaší práce, jak profesní, velmi záslužné, hodně úspěchů. Spíš vám přeju málo práce, protože vy jste uvězný z Antiky, tak tam, abyste měl málo práce, aby se lidi nepobíjeli. A co se týče domobrany, ať se vám daří, no a já se zase někdy vozu a zase si takhle popovídáme, ano? Budu rád, protože
Těch problémů samozřejmě je strašně moc, dalo by se o tom mluvit hodiny a já bych byl rád, kdyby jsme se třeba v těch diskuzích opravdu třeba dostávali i nadřeň tomu problému, jenomže to v té krátké době prostě není možný. Já jsem třeba ještě doufal, že dojde na problematiku třeba sochy Koněvovi, že jo, a tam mě totiž mrzí a to je to, co bych řekl na závěr. Já celkem ten akt, který udělal Jirka Černohorský, my máme trošku jiné pojetí, jako Jirka má jiné pojetí, než třeba je naše filozofie, třeba toho vyjadřování vlastně názoru a tak dál, ale já teda skutečně smekám před ním, že dokázal vlastně udělat to, co udělal, protože si myslím, že to byl a priori náš úkol, to jsme měli jako domobrana v podstatě nějakým způsobem zajistit tady toto, aby se prostě on třeba strhl plachtu, my jsme měli přijít a my jsme měli odstranit tu plachtu a rozdělat to lešení, pěkně jim tam ty trubky naskládat, počkat u toho, aby to nikdo neukradl a prostě nějakým způsobem jim to předat. To mě velmi mrzí, že toto třeba, že to nenapadlo nás, ale a tomu Jirkovi za to teda děkuju. To je třeba jedna z věcí, kterou jsem chtěl ještě tady zmínit, abych těm, co si myslí, že jsem proruský agent, tak abych jim udělal taky radost v tomhletom pořadu. Tak já jsem o té Soše mluvil už v minulém od 17 hodin hodně, takže jsem se k tomu už nechtěl vracet. Nicméně máte naprostou pravdu, těch otázek tady bude více. My jsme se věnovali spíše těm domobrancům nebo domobraně jako takové, jako systémově, ale v příštím pořadu bych se také rád dostal k té dřeně, to znamená, že bychom měli víc hovořit o tom původu toho všeho, té mizérie a to je o té politické situaci a o tom politickém chování. Ale to až příště někdy. I o těch možných způsobech nebo nástřelech toho řešení, pokud se o tom dá alespoň v náznacích třeba nějakým způsobem mluvit. Ale